336, 337, 338, 339, pojď. Ježišvara. Hů, dámy a pánové, vítám vás tady opět v Brookhavenu a já už si tady samozřejmě jedu své super série na své mega obří svalečky. Jo, kdo mě sleduje už trošku déle, tak ví, že takto jsem nikdy nevypadal, ale vypadal jsem takovej trošku zdechlej míválek, ale tohle, toto je hrouda svalu. Jsem něco jako Iron Man, ale Iron Man je proti mě úplnej trabant, jo. Dámy a pánové, dneska bych vám rád ukázal jeden brutální glitch. Tento glitch zná strašně málo lidí a já vám to tady samozřejmě ukážu, předvedu a tak dále. Každopádně dneska vám ukážu, jak se stát neviditelným v Brookhavenu, takže jdeme asi na to. Jenom dáme, pánové, důležitá věc, budu si klasicky muset sundávat svoji mývalý hlavu a to rozhodně dělat nebudu. Ne, takže dámy a pánové, budu si muset samozřejmě klasicky napojit na svůj druhý speciální účet a na tom to všechno budeme tvořit. Okej, už jsem tady zas, dámy a pánové. Ne, tohle je, dámy a pánové, Jungles. Já nejsem Rider, je to tak, jo. Tohle je samozřejmě z jiného videjka. Kdo jste tohle videjko neviděl, jak se samozřejmě trošku trolím tady Riderovi fanoušky, tak se na to rozhodně mrkněte. Tak skoč dolů. No to je super. A dámy a pánové, takže použijeme tady Rydera, protože to samozřejmě vůbec nevadí. Teďka trošku tady znetvoříme tuto postavičku, snad mu to nebude vadit. To samozřejmě není nic proti Ryderovi, každopádně, dámy a pánové, první co, tak bude muset Ryder sundat tričko. Hů, holky, koukejte se, Ryder bez trika, to ještě nikdo nikdy neviděl, tady Ryder bez trika, dívej se na to, juhu. Tak počkat, co kdybych sundal ještě kalhoty, to si myslím, že tady už normálně přiběhnou faninky, podle mě. Sundal jsem gaťata. Dnes v seriálu Kde mám gaťata? Miláčku, kde mám gaťata? Stejně nic. Oh, ale mu zbyly slipy. Dámy a pánové, tohle je trošku problém, protože já samozřejmě musím sundat a i ty slipanda. Jak to udělám? Přišel jsem na jeden brutální triček. Když tady sjedete úplně trošku níže, ne skoro dolů, tak by tady někde, jo tady. Tady prostě se nenačetli gaťata a když je dáte, tak žádný nejsou totiž. Takže dámy a pánové, máme tady nahulatýho Rydera. A teďka bych se ale měl ještě v avatarovi sundat samozřejmě tu čepku, protože to tady nepůjde. Teďka už vypadám jak nějaká Lego postavička. Už to bude skoro kompletní, teďka se ještě odděláme ten ksichtos a myslím si, že už se do toho normálně pustíme, dámy a pánové. První co, tak si dáme černou. Je to tak, černá barva. Důležité, co musíš samozřejmě udělat, je, že se zmenšíš, takže hlavně nezapomínej na všechny ty instrukce, co tady dělám, abys mě pak samozřejmě napsal do komentářů, že to nefunguje, takže dámy a pánové, první věc, co tady uděláme, je, že se tady jenom zajdeš do stínku. A Jungles nejde vidět! Tohle je taková rozjížděcí bráško, takže klídeček, jo. Takže tady normálně ve tmě, kdyby tady někdo šel, tak jako vůbec. Prostě v tom stínu tady hnedka zmizíš. Teďka se podržte, ukážu vám nejbrutálnější triček. Děkuji Dominiku Houpovi, který mi to samozřejmě ukázal, a to je, že pojedu na motorce a nebudu vidět. A teďka, jo, teďka, co musíš udělat, je, že si lehneš, jo. A teďka budeš jumpovat a vlezeš si na tu motorku. Dámy a pánové. Takže tady prostě jedu bez... Co, já nejedu? Jede motorka, to nejedu já. Prostě tady je neviditelná motorka. OK, Jamie, přibliž mě. Dej tam nějaký brutální filtr a hoď tam tuhle songu. Byl jsem neviditelný. Dřív koukej, jak teď vypadám. OK, takže tohle je brutální styl. Schválně se mrknu, co na to jako řeknou ostatní hráči, jestli budou z toho nějak jako zmatený, protože tady prostě budou jezdit. Tady jezdí jenom motorečka. Ej, čekuj to, tady je prostě jenom motorka. Jako to tady nikdo není překvapený, že tady prostě jednoduše je jenom motorka. Dívej se, tady prostě jezdí motorka, motorečka, hele. Dámy a pánové, nějaký týpek prostě jede u mě na motorce. Vůbec mu to nepřijde divný a prostě si tady takhle veze. Prostě si řekl, OK, kam mě asi tahle magická motorka z Harryho Pottera zaveze. Jo, to asi bude něco, ty tady dokonce píše něco. Ten je z toho brutálně zmatený a on se radši asi odhlásil.
OK, tak konec randy, takže jsem tady samozřejmě. Teďka malý džunglsek, černoch džunglsek. Dámy a pánové, ještě v závěru se půjdu zkusit vloupat někomu do domu a budu se tam skrývat, schválně, jestli si mě všimne. OK, takže jdeme tady nahoru a zkusíme barvu v trávě. Teďka dáme jinou barvu, změníme si úplně kolor a dáme takovou. Jo, tohle vypadá jak ta tráva trošku. Jo, to bude ono. Jo, tak tohle by šlo. Tam jdou ale trošku vidět ty nožky, to není úplně ideální. OK, dámy a pánové, já vím, že mě teďka jako nevidíte, ale jsem tady. Já vypadám jak nějaká pastelka, vypadám úplně normálně, jak takový ty pastelky ve škole vždycky. OK, takže teďka se zkusíme někomu vloupat do domu a zkusíme se tam jako vplížit a neviditelně to tam zkoušet. OK, jdeme to rozjet. Takže, zkusíme tady Karok. To je jak Karol, ale Karok, počkej, není to nějaký auto náhodou. Hej, tady má zamčeno, OK, co tady? Tady taky zamčeno. Musíme najít nějaký normální hauzíček, já si vezmu nějakou káru a dostanu se na druhou stranu, přece ne. Jo, počkej, když už jsme u toho, co se stane, když si vezmu auto bez střechy, půjdu tam vidět. Jo, jde tam vidět hlava, tak to je ale pak parádička, já si udělám jenom černou barvu zase. A teďka podle mě budu neviditelný auto, jo, yes, takže já teďka nejdu vůbec vidět. Trošku mi tam čouvá hlava, takže já kdybych si podle mě dal lay down, tak už to nejde vidět. Tak to je paráda. Takže tady jezdí sami auta, jezdí tady sami motorky. Co chceš, bráško, víc? OK, dámy a pánové, teďka se držte, protože vlízám k někomu do domu. Doufám, že to nezjistí. Oh, má odemčeno. Kde se můžu zneviditelnit? První věc, tak je telka. OK, tady by si mě jako rozhodně nevšiml. To je jako, to musíte uznat, že tady týpek jako by se skoro koukal na telku a nevšiml si to. Tak, co tu, počkat, co kdyby se schoval do záchodu? To je právě nějaká postavička, ne? OK, tak tohle není úplně ideální bílá, kde bych zmizel, ale i přesto, co tady? Tady taky nic. O, vylízám to nahoru, parádička. OK, takže jsem dosti neviditelný, teďka jsem tady v tom kanónu speciálním, kdo to nevidí, tak jsem tady, teď jsem vyskočil. V té černé barvě je to úplně nejlepší, podle mě. Oh, on mě tady zamkl. Dámy a pánové, dobře. Teďka jde o všechno a podle mě týpek ví, že jsem tady, dobře. Budu se schovávat, budu se zneviditelňovat, snad mě neuvidí, dobrý. Zatím mě neviděl, Měl bych se schovat v té černé barvě, v té černé zdi se schovám, počkat. Ukáž. Jest, tak tady nejdu vidět, dámy a pánové, tady budu schovaný před ním, to je super. Tyjo, tak tady v postelce jako bych se taky brutálně schoval. Tyjo, teď mě nesmí vidět. Nesmí mě vidět. On mě asi vidí, nejsem si jistý. Ne! On mě dal ban a mě to normálně vyhodilo. Ne, tak to je. Plán se nepodařil, OK. Každopádně, dámy a pánové, jestli se vám toto videjko líbilo, tady neviditelného džunglse, tak budu moc rád. Počkat. Takhle to nemůžu přece ukončit. Dámy a pánové, loučí se s vámi zase tento krásný mývalek, už nikdo neviditelný. S touhle palicí bych se nikdy nezneviditelnil, musel jsem si tedy vzít jiný účetos. A dámy a pánové, budu moc rád, když tady zase zandáte ten lajčík, když budete sdílet, protože dámy a pánové, 10 000 odběratelů už čeká. Džungl se už nemůže dočkat. Takže dámy a pánové, rozhodně sdílejte kamarádům, přátelům, rodině, babičkám, dědům, strejdům, psům, kočkám a tak dále. A uvidíme se u dalšího videjka. Toto byl Džungles, žádnej Džungles, Jingle Bells, prostě a jednoduše Džungles. Mějte se zdarý. Počkat, ty jsi to viděl až do konce. Tak nezapomeň na ten lajčík a tady máš další dvě videa, bráško. A jestli jsi to už viděl, tak na to aspoň prosím tě klikni, ať mě trošku podpoříš. Zatím se miněj. Juhuhu.